Nazdárek lidi, já vás vítám u dalšího dílu z mainuj.cz. Ano, ano, je to opravdu tak, já vás vítám po dlouhé době opět na mainu a opět u dalšího videa s Roupíkem. A podle názvu jste asi poznali, že dneska budu dělat, že něco dělám a u toho se budeme povídat, protože já si myslím, že bych si měl možná zopakovat nejdříve ovládání té hry. Jsem teďkon, jak jsem to dlouho nehrál, tak musím říct, že jsem ho opravdu dost zmatený. Tak, budeme potřebovat nějaký lopaty. Mimochodem, co teda budeme dělat my dneska? Vrátíme se zpět k horské dráze a já budu na jednu lokaci tam potřebovat sníh, proto tady nakopu, nebo řekněme nějakým způsobem dostaneme do inventáře pár vloček, abychom z toho nakonec udělali, nebo vlastně koule, pardon, pár koulí, abychom z toho za chvilku udělali bloky sněhu, který potom použijeme samozřejmě na část té trasy horské dráhy. Tak jo, já tady mám i dneska napsaný jakoby, nebo napsaný scénář, ale jenom body, protože by bylo fajn mít radši to připravený, to o čem jsem chtěl mluvit, přece jenom je to dlouhá doba, jak je to dlouhá doba, týden 14 dní, zhruba asi, co jsem netočil, nebo točili jsme Inferno Mine s nosíkem, ale to musím říct, že mi teda zatraceně moc nejde, ta hra mi teda nejde, opravdu, je to, ještě to, nosík to chtěl hrát na hard, takže to hrajeme na hard a to je pro mě, víte, že já to hraju na normál. A no, nic, k tomu se když tak dostaneme později, každopádně já jsem na začátku chtěl říct jenom proč to tak dlouho nebylo, proč teda 14 dní byla taková odmlka, prostě bylo ticho po pěšině, a nebudu vám tady říkat, že jsem měl nějaký nemoce, to v žádném případě, nebudeme to svádět na nemoc, nebudeme to svádět na čas, prostě řeknu to tak, jak to je, prostě nebyla nálada, hotovo. Nechtělo se mi točit a musím říct, že opravdu jako mi Minecraft slezl z nějakého toho pomyslného, nebo takhle z prvního místa pomyslného žebříčku a wow, jo, dobrý. Jo. Takže vystřídala ho jiná hra. Vy víte, že jsem vlastně dával i na YouTube video z DayZ, takže ano, je to opravdu DayZ, kterému jsem teďkon věnoval spoustu času, řekněme. Dokonce tolik času, že jsem proběhnul tu mapu několikrát, snad jsem navštívil všechny ty důležité, no vlastně ne, nenavštívil jsem všechny důležité body ve hře. Třeba kdo znáte hru DayZ, tak třeba v Elektru jsem nebyl ještě a je to kousek od Černogorsku, a prostě nebyl, nedoběh jsem tam. A no tak když už jsem u toho DayZ, když jsem to teda začal pařit, musím říct, že to je fakt jako výborná hra, že to je opravdu skvělý. Že mi to, tak to jde, že to je asi jasný, když jsem tomu věnoval tolik času, tak mě to prostě chytlo. No, A počkejte, já tady jenom porozdělím takhle ten sníh, šup, šup, jo. Akorát teda musím říct, že teda, no jsou to lidi, že jo, takže ono si není na co stěžovat, ale zrovna včera už jsem, nebo já vlastně jsem několik dní, co jsem běhal po té mapě, tak jsem to přežil krásně bez úhony, severní letiště, východní letiště, prostě jsem prošel celou tu mapu, byl jsem nalutovaný, SKSko, výbavička, super. A včera jenom jsem se blbě spawnul a během z toho, co se tam prostě, co se spawnujete na to místo, tak samozřejmě na tom místě byl nějaký jiný hráč a ten si mě tam teda vychutnal, že jenom co jsem se objevil, tak jsem hned byl mrtvej. Prostě nestihli jste udělat vůbec nic. Já jsem se vlastně spawnul a když už jsem, tak on už si bral to moje SKS, to jsem ještě viděl a tak jsem se rychle jakoby snažil odhlásit pryč, ale to už stejně bylo k ničemu, protože už jsem byl prostě dead. No, takže teďkon začínáme znova. A uvidíme, jak to dopadne. Každopádně točit to DayZ-ko nebudu, o tom jsme si řekli minule, já jsem jenom chtěl, abyste prostě věděli, co takhle dělám v těch pár volných chvílích, které občas někdy najdu, které jsem jindy věnoval právě Minecraftu a jindy tomu točení, tak teď jsem ho věnoval právě tady té hře. A myslím, že se za to na mě nezlobíte, já myslím, že teďkon jsem zrovna koukal, že aktivita zase jiných hráčů teďkon stoupla, koukal jsem, že třeba Minecrafták zase začal točit, nebo pravidelně již dávat videa poté taky, jo, musel si, nebo jestli, já teďkon nemůžu samozřejmě mluvit za něj, ale asi to vypadá, že si potřeboval odpočinout a to potřebuje každý z nás prostě jednou za čas, co si budeme povídat, ono to nejde do nekonečna a to je jedno. A nejsme roboti, respektive já robot určitě nejsem, no. Jinak, já jsem vlastně, co jsem naposled hrál Minecraft, pak jsem to zavřel, nebo takhle, hrál Minecraft, hrál Mainu, pak jsem to zavřel, pak jsem hrál na nějakých serverech, že jo, to jsme hráli, to asi možná víte, že vlastně nosík měl ten 24-hodinový livestream, a takže jsme byli na různých serverech, kde jsme hráli různé minihry.
Ty mi taky samozřejmě nejdou, jak jinak, ale já jsem vlastně potom, nebo někdo ve skupině, v takový top secret grupě, top secret gruppen, das ist Gruppe, who were, no to je jedno, kde jsou, no, kde je prostě pár hráčů, tak tam někdo nahodil jakoby vytvořit svoji mapu, nějakou adventure mapku a já jsem si ten nápad vzal trošku za svým. Ale zjistil jsem, že to je dost složitý. No nicméně, vrhnul jsem se do toho a jednu takovou mapku jsem udělal. Je docela, myslím si, krátká, ale adventure mapka je to spíš jakoby escape mapa. Je to escape mapa, puzzle, řekněme prvky puzzle určitě, protože musíte dát prostě něco dohromady, aby se vám otevřela cesta potom ven. Řekněme, že to je nějak, že bychom to mohli pomenovat jako útěk z vězení, to si myslím, že se dá říct, ale zatím ji nebudu ji dávat do oběhu, protože já bych možná z té mapy mohl udělat trailer, protože to vypadá, že já jsem se domlouval s Fimíkem, s Fimlarem, Fimlara znáte, a my bychom možná tu mapu, že by ji možná natočil Fimlar, samozřejmě spolu se mnou, já bych mu tam dělal nějakou, když tak pomocnou, takovou ruku. Takovou nápovědu, ale musím říct, že to zabralo, kolik času to zabralo, jestli mi to trvalo 12 hodin to udělat, teďko nevím, možná to bylo delší, netuším, ale zhruba, jo, opravdu jsem na tom netrávil týdny. Ale kdyby bylo víc lidí, určitě, kdyby bylo víc lidí a věnovali se společně, jeden, že jo, nějaký grafice, nebo grafice, myslím jako prostředí, že jo, to znamená tomu tvarování toho okolí, někdo by prostě vymyslel příběh, někdo by potom vymýšlel jakoby ty léčky, ty pasti, ty cesty, protože že jo, jde o to, že vy můžete mít i třeba vymyslet několik jakoby cest, kterými se dostanete k cíli. Tak kdyby takhle prostě spolupracoval jakoby tým, tak si myslím, že se dá udělat velice zajímavá mapa. Hlava mapa, že se dá velice udělat velice zajímavý mapky, jenom to chce prostě čas a chce to ten tým, teda který v tuhle chvíli teda není. Ale já doufám, že se na tu mapu, kterou jsem vytvořil, můžete těšit. Uvidíme, jak se s Fimíkem ještě domluvíme, protože my si vždycky píšeme, tak on mi napíše, to zrovna já na Skypeu nejsem, pak já mu odpovím, to zrovna on není na Skypeu, takže ta komunikace je tak jako trošku nadlouho, ale to prostě se nedá nic dělat, každý máme nějaké své povinnosti. No a uvidíme, jak to dopadne. Každopádně pak mi ještě říkal, že bych chtěl, abych s ním natočil nějakou mapu. Jde po mně zombík, na tohle nejsem připravený tady v té hře. nějakou mapu od fanoušků, takže asi tak. Čekejte, tohle ke mně. Jo, dobrý. Oh, yeah. Došel sníh. Takže my uděláme tohle a sněhu máme zase nekonečno. Tady tu vychytávku určitě všichni znáte, to nemá cenu vám tohle to ukazovat, ale do nekonečna tady můžete takhle těžit sníh. No, takže u těch zvězení, no. Já si myslím, že jsem to neudělal úplně moc těžký, protože jsou, no, jsem některý jedné části té mapy opravdu jako je to trošku o štěstí. No, ale to je jedno. Já to nebudu teď víc prozrazovat, protože jako tajně pořád doufám, že to prostě natočíme, že se někdy slezeme a dáme prostě řeč po Skypeu, natočíme to. Že to nebude až takový propadák. Potom, kdyby se ta mapa líbila, tak není. Asi bych zkusil se domluvit třeba s někým a udělali bychom něco dalšího, něco třeba většího, něco rozsáhlejšího, komplexnějšího, opravdu s nějakým příběhem. A třeba by to byla opravdu, aby to byla nějaká adventure mapa, protože tohle je jakoby puzzle escape, no, tak když se adventure mapa, já se musím prostě stáhnout nějaký mapy z Minecraft fora, který se vydává jako adventure, abych viděl prostě, jak je to koncipovaný, jak je to prostě sestrojený, co tam máte za úkol a tak, no, takže to asi bych... To a neříkám vůbec jako to do toho ještě jsem, že jo, to teďkon se bavíme, když si prostě takovouhle mapu postavíte ve Vanilla Minecraftu nebo prostě v čistém Minecraftu, ale ten, kdo umí, já nevím, jestli modovat, to nevím, ale že prostě jo, si třeba předělá některé itemy ke svému obrazu, jak je potřebuje. Jo, ten, kdo do toho dokáže začlenit nějaký texture pack, tak to pak musí vypadat úplně epic a musí to vypadat úplně jinak. To je samozřejmé. Hele, já ten sníh zatím ho vezmu, to no, by nám to možná snou mohlo stačit, kolik toho máme.
16, tak to jsou ještě 4 bloky a 6 jsou ještě 2. 1, sorry. 6 děleno 4 má 2, jasně. Tak, vezmeme si sebou všechny tyhle ty věci, které jsem tady samozřejmě nechal. Hlavně je to jídlo. Ano, a možná to dřevo, i když je to k ničemu, to tady můžeme nechat. Tu sekéričku tady taky nechám. A, vrátíme se zpátky home, home. Ano, home, home, takhle. Yes, dáme spánek. A podíváme se do té části té trasy, kterou jsem potřeboval nebo kterou jsem chtěl zastavit tím sněhem. Já už jsem tam trošku pracoval za kamerou, takže je to vlastně jakoby jenom taková spojovací část, není to další atrakce, jak by se možná mohlo zdát. Teď si tak uvědomuju, že jsem ve spoustě jakoby míst tady té horské dráhy použil právě sníh. I když ono je to dost jakoby, hodil se tam prostě právě ten sníh a je to levný materiál, že jo, takže i když třeba tohleto trvá prostě než ho takhle nakopete, tak to trvá a je to daný tím, že prostě se to stakuje po 16. Kdyby tohleto trošičku došlo a prodělalo změnu a stakovalo se to klasicky po 64, samozřejmě byl bych hned radši, protože by byla celá práce jednodušší, no ale to už je prostě pozdě na to. Tak jedná se o spojku. Je to jenom vlastně spojovací část z... Tyjo, vlastně, vy jste možná už viděli, jakoby, když se tamhle propadne dolů, projede se tím peklem, projede se nebem a zpátky přes to peklo až úplně, úplně dolů, tak se potom jede opuštěnými doly. To jsem tady udělal takhle, tady v ústě opuštěné doly. A jo, vidím, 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 oči mé to vidí. Kybelíky s vodou nemáme a spoustu věcí nemáme, ano. A vlastně projede se takhle tudy, tudy, tady byla ta cesta z listí, to si možná ještě někteří pamatujete, kdo na mě koukali od začátku. A s tím listí, z toho listí se dostaneme tamhle do té převrácené, jakoby řekněme reality, nebo jak to pojmenovat, že? Tak, ale teďko, já sice slízám dolů, ale chtěl bych se podívat, tady mám takhle truhlu, jestli náhodou, čirou, úplně čirou náhodou jsem si tam nenechal. Počkej, já už tu truhlu, já jsem ji asi zastavil. Ta truhla byla někde tady, tak ta truhla už je asi pryč. Ano, asi to tak bude. Kbelíky z vodou, protože bych potřeboval udělat, samozřejmě jste viděli, že tam to ještě na začátku úplně není dodělaný, ale když tady se stoupíme dolů, tak jsou tady mezery. Já si dávám pořád jakoby za cíl to, že nechci, aby šel vidět ten okolní svět, ale ono je to dost těžký, jo. Hlavně tady v té části, kdy prostě bych měl postavit něco úplně obrovského. Ono to není zase tak obrovský, ale by to zakrylo celou tu horu, takže to asi úplně realizovat nebudu. Ale ta tráva samozřejmě zatím by jít vidět nemusela, to znamená, tam to ještě zvýšíme, jo, takhle když se potom projede. Ono by stačilo vlastně de facto na to, hele, počkej, bum, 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 nasázet jenom víc vítů ještě. Počkej, protože ono, když je máte v ruce, tak je můžete... Počkej, teď tuším teda, že to tak opravdu je, že se dají stavět do nekonečna, nebo prostě dají se stavět vejš. No jasně, že to jde, teď jsem to tak udělal. Jsem ztracen, jako třeba někde vyběhnout nahoru a nechce se mi to bořit. Ano, tady. Děkuji, děkuji, děkuji. No a myslel jsem, že bych právě tím sněhem pokryl i to listí. Počkat, tak 15. Jak by to pak vypadalo? Šup, šup. Oh yeah. By to bylo třeba takhle vysoký, ale teď jako různě, že jo, aby to nebylo všechno stejný. Takhle. Kolik? 4, šup. A za to, vidíte, že já jsem vlastně to tady udělal jen kaskádovitě, protože ono to nemusí tvořit jakoby jednotlou lineu. A tady to uděláme asi takto. Protože to stejně jakoby ze zdola není vidět. Tady takhle, takhle, takhle. Tak teď to trošku zvýšíme, jakože to bude nějaká hora. Hora vysoká. Ano.
A tady díra, tak to zaděláme. Jo, práce se sněhem mě baví, ano. Práce se sněhem mě opravdu baví. Jo. To by šlo. To si myslím, že by šlo. Ještě to tady teda zvýšíme takhle o jednu. Šup. Fajné. No, musíme to dodělat. Já už chci dodělat jenom tu horskou dráhu, protože se to vleče. Hrozně se to vleče. OK, pojďme to vyzkoušet. Pojďme se podívat dolů, jak to vypadá. Počkej, ono to je takhle odsud. O, je to. Řekněme, že to jde, že to jde. Tady v těch místech ještě to musím udělat. Tak to se můžeme dát, ukáž. Zajímavý, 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 zajímavý. Jo. A. Já nemám u sebe ale žádnou. Já jsem to chtěl dát asi i pod to listí, totiž ještě. Protože takhle to zelený pod tím listím nevypadá úplně hezky. A koukám, že tady mi to chybí. A když dáme pod listí, tak bude to vypadat hned. Jo, hned líp to bude vypadat. To bude dobrý, to bude dobrý. A právě jsem si myslel, že bych jakoby ještě udělal jako ne střechu, ale prostě pokryl tím sněhem ten vršek toho listí. A do toho bych mohl zakomponovat nějaký redstone lampy, aby tady bylo světlo. Protože takhle tady nikde není žádný světlo. Torčky se sem opravdu nehodí. A ano, torčky se sem opravdu nehodí a když by náhodou, když bych, nebo já nepředpokládám, že tady někdo teda pojede, jo, protože on už tady na mainu samozřejmě nikdo nehraje, což vy všichni víme, je obrovský problém. Ale kdyby náhodou a povedlo se mu jet v noci, tak aby to tady nebylo celý zpříšerovaný. Tak. A nebo to nechat jenom takový levitující, to je divný, to ne. Jo, třeba tady máme torčku, tak tu rovnou teda dáme dopryč. No, takže tímhletím stylem uděláme vlastně tuhle tu část. Lopatu jsem si samozřejmě chytře nevzal žádnou, takže běž dopryč. No. A co víc, co jsem teda dělal, to jsem vám řekl. Prostě nebyla nálada, takže to jsme si řekli na rovinu. Uvidíme, jak to teďkon bude, protože teďkon vlastně mě a mou rodinu čeká pár změn tady v tom prvním půlroce. A jednou z těch změn je stěhování, přátelé, takže. A budeme se. Nechci, teď už nemusím vlastně říkat, že plánujeme, ale už je to reální, budeme se stěhovat. A myslím si, že to nebude už dlouho trvat, že už to je otázka jenom několika dní. Doufejme teda několika dní, když to samotné stěhování proběhne asi až za 2 měsíce, protože je zapotřebí určitá nějaká částečná rekonstrukce. A to je asi, to jsem vlastně jo, mohl, to můžu klidně říct, že vy se teda vlastně asi můžete těšit na, už jsem to tak plánoval, na další díl, lomeno díly, tutoriálu, jak opravit, v tomto případě spíš, jak smontovat nebo jak zbourat. Takže doufám, že se mi to podaří, uvidím, jak. Ej, tady jde vidět ta voda, to je takové hloupé. Leda, že bych to zakryl jako tady. No, uvidíme. Já si s tím budu muset nějak pohrát. Takže doufám, že se mi to podaří, já jenom. No, bude to zajímavý. Sám se na to docela těším, ale hlavně se těšíme všichni už na to, aby to až to bude hotový, protože už se to, musím říct, že se to táhne hrozně moc dlouho. A tohle, jo, takhle. Mě totiž mám nějakou zkaženou myš, a jak kliknu jakoby právě na pravý tlačítko myši, tak prostě se mi vznikne dvojklik. Takže prostě pokládám bloků víc, než bych chtěl, na místa, na který bych to vůbec nechtěl třeba. Jestli musím dávat pozor. Třeba v DayZ-ku mi to nevadí, že jo, protože pravým přibližujete. I když vlastně teď jsem zjistil, že když kliknu jenom jednou jakoby poklepu na pravý tlačítko myši v tom DayZ-ku, takže
ta postavička přejde do chůze, jakoby do té pomalé chůze. A já jsem furt přemýšlel, jakým tlačítkem to dostanu zpátky, protože já to mám nabindovaný na téčko. Tak furt jsem mačkal téčko, až jsem skoro téčko na klávesnici zrušil a ono, až včera jsem zjistil, že vlastně stačí, zase, že vlastně stačí jenom kliknout jednou na to pravý tlačítko myši. No. A to jsem nevěděl, že to takhle tam je udělané, protože já v tom, ne, že bych já v tom měl guláš, ale mně to přijde hrozně, hrozně zmatený to nastavení ještě jakoby ty konfigurace. Nevím proč, jestli to mám jenom já s tím prostě problémy, ale tak ona spousta věcí je tam nedodělaná, co si budeme povídat, že? No ale tak, to je prostě DayZ, je to early alpha verze, takže. No a dost o tom DayZ, dost, já teďko mám plnou hlavu, protože ty jo, jsem tam běhal jako vocas po celé mapě. Jenom proto, abych se blbě spawnul a někdo si mě jednoduše krásně vychutnal. To znamená, že já už mě jako došla trpělivost, jak jsem koukal na Mooneyho, tak ten měl pořád jakoby za lubem potom pomáhat těm nováčkům a víceméně jakoby počkat, třeba komunikovat i s těma jakoby jinýma hráčem na těch serverech, ale já jsem si řekl, že prostě čekat na nic nebudu, jakmile někde uvidím nějakého hráče, který tak ho prostě sejmu, nebo budu opětovat palbu, nebo začnu střílet jako první, mi to asi úplně jedno, protože taky jo, včera, to bylo včera asi zhruba, když jsem doběhnul na letiště, nebo jsem byl vlastně u letiště. My jsme totiž hráli s Feťáčkem a my jsme zakempili potom kousek od letiště, tam v trávě, aby jsme se mohli odlognout a šli spát. A já jsem se tam přihlásil druhý den a někdo na letišti byl, já o něm věděl, takže jsem začal rychle utíkat pryč, protože jsem si říkal, no, že to bude někdo nějaký vymaštěnec, který asi mě bude chtít dostat, bude nějaký skill. No a samozřejmě, že po mně pálil, že jo, jak jsem utíkal, jak jsem utíkal, tak samozřejmě, že to zkoušel. Ty jo, takhle to vypadá, ale hustě, jak to levituje to listí. Je to takové, já nevím, jestli to takhle nechám, anebo jestli to potom jenom vyspravím. Jo, pardon. Jsem dostal strašnou žízeň, jak jsem se napí. No, kolik máme hodin? Já myslím, že to pro dnešek asi bude i stačit, tohleto video, že. Ježiš, co se to tamhle. Jo, ono to nebylo načtený, jenom jsem si myslel, že tam chybí půlka domu. To pro dnešek bude asi stačit. Já jsem si to aspoň po dlouhé době zopakoval, to hraní, to mluvení a vůbec celkově to natáčení. Uvidíme, jak to bude dál. Já myslím, že zase udržíme prostě tu nějakou takovou příjemnou míru počtu. Cože? Příjemný prostě počet těch videí. To asi zase udržíme. Budu se snažit teda o to samozřejmě. No, to je všechno. Kašlem dneska na to. Opravdu se rozloučím, aby to nebylo zase úplně moc dlouhatánský. A každopádně mějte se moc krásně. Já vám děkuji ještě jednou za shlédnutí tohoto dílu. Děkuji vám všem 60 tisícům odběratelům, kteří jste se mnou. A pokud se vám video líbilo, tak samozřejmě můžete dát like určitě k tomu videu, protože mi tím řeknete, že video se vám líbilo. A aby prostě bylo video další. Tak jo, mějte se krásně, zase u někdy dalšího videa. Ahoj!